Dnes uvidíte představení, který vlastně trvalo jeho vznik x let, nebo respektive s tou myšlenkou přišel už kdysi, tady vlastně hlavně paní Martinovská, ale od myšlenky k realizaci je vždycky daleko a já jenom říkám, že se sešla konečně parta lidí i kolem vlastně kluků Hyblových tady z Malína a Vlastík Svítků a že vlastně takovýto mluvení nabralo reálný obraz a já jim za to hrozně moc děkuju. Stálo je to hrozně moc sil fyzických i psychických, nicméně to dokázali, nevzdali to a někteří z nás měli možnost včera vidět premiéru a je to velmi zdařilé. Dnes dá se říct, že je to druhé jejich vystoupení, je to hlavně pro volynské Čechy, ti, kteří tady jste, ať už z Malína, nebo z okolí, z Broumovska, Žatecka, Litoměřicka. Takže já pevně věřím, že se vám to bude taky tak líbit a že poznáte pravdivost toho příběhu. Divadlo, které uvidíte, má dnes zároveň druhou premiéru a zároveň derniéru. Takže ostatní lidé už nikdy neuvidí. Nebojte se, třeba se ještě někde ukážeme. Nejsme divadelní soubor, který by třeba každý čtvrtek se sečel a zkoušel nějaká divadelní představení nebo pak předvedl divadelní představení. Jsme parta lidí, která se sešla jenom pro tento projekt, jestli to tak můžu nazvat. A to téma, které jste už tady dnes se o něm neustále mluví a neustále jste o něm slyšeli jak na Pietě, tak v těch dokumentech, tak i ve čtení paní Strnadové. A je to téma, které tedy je zpracované i v tomto divadelním představení. A já doufám, že vás bude bavit. Pozorný divák si všiml, že tady je že jsou tady navlečeny korálky. Těch korálků je 105. A vy, co jste byli u památníku, u pomníku, víte, proč jich je 105. Kdo tam ještě nebyl, ať se jde podívat a pochopí. Ale jak říkal Josef Řepík, říkal, lidi nejsou čísla. Takže my jsme si připravili pro vás příběhy. Pozorně poslouchejte, možná, že vám něco bude zdánlivě připomínat, co znáte, ale možná, že odejdete z tohoto sálu a půjčíte si někde nějakou knihu, či se podíváte na nějaký film. Takže všem vám, kteří jste v tom horku přišli a budete tady s námi, je to pro vás, je to náš dárek a já nevím, jak nás nazvat. Takové sebrané osobnosti z okolí Malína a okolí. Někteří z nich nikdy na jevišti nestáli, ale přesto se hrdě ujali třeba několika postav. Takže nebudu vám přát nějaký zážitek, ale určitě budu ráda, když si naše divadelní vyprávění poslechnete. Děkuju. Žijeme tam s rodinou, vyrůstáme, hrajeme si, učíme se, pracujeme, slavíme a těšíme se ze všeho kolem. Máme kamarády, školu, máme sousedy a přátelé, možná starosti a trápení, radosti, lásky. Žijeme a vše je tak jednoduché, bezpečné a prosté. Nemáme pocit, že by nás něco mohlo ohrozit, že by mohlo zmizet vše, co k nám patří. Aniž máme šanci se připravit, něco zasáhne do našeho života. A ten se během vteřin změní. Proč se změnil život, který jsme znali? Proč zmizely jistoty, které jsme znali a měli? Proč najednou nemáme domov a zmizeli i ti, co k nám patřili? Měli jsme je rádi, milovali jsme je. Kdo to rozhodl?
Kdo to zavinil? Podivná pavučina osudu nás chytí. A my nevíme kudy kam. Zbývá jen naděje. Zbývá jen naděje. Píše se rok 1923. Počet obyvatel Framštátu je podle sčítání lidu 2306. Z toho 2127 Němců, 161 Čechů, 3 ostatní a 15 osob bez příslušnosti. Z toho je 2253 katolíků, 37 starokatolů, 6 protestantů, 2 české církve. Němci mluví dialektem z několika zvláštností, které naznačují jejich franský původ. Domů je 301. Při stavbě domů se přihlíží k praktickému i krásnému. Zvláště v poslední době vznikají docela stylové stavby. Téměř všechny domy jsou postaveny z kamene a cihel. Z impozantnějších staveb bychom měli zmínit kostel, faru, školu, dědický soud a poštu. V nedávné době byly podél cesty k nádraží postaveny některé domy ve vilovém stylu. Jídlo. Co se týče jídla, obyvatelé jsou velmi spořiví. Brambory, chléb a káva jsou základními potravinami chudších lidí. Masitou stravu dostatečně obstarává 5 řezníků. Zdravotní stav je obecně dobrý. Jen stěhovavé nemoci, jako jsou spalničky a nachlazení, jsou často nezvanými hosty. Během světové války byly u nás chřipka a tyfus, které si vyžádali mnoho obětí. Dieses Gemeindegelderbuch wird aufgrund des Beschlusses der Gemeindevertretung in Framstadt vom 21. Oktober 1922. Tato obecní pamětní kniha je vedena na základě rozhodnutí obecní rady ve Framstadtu ze dne 21. října 1922. Zapsal Gustav Felsmann, učitel jako kronikář. Tady si vypíšu všechny svoje drobné radosti i trápení. To mi bylo 5 roků a bylo to za první světové války, kdy nás Němci vyhnali z Malína do Kneru. A pak jsme utíkali ještě 150 kilometrů a všechny lidi vyhnali z Volyně do Ruska. Ani chátě jsme tam neměli. Tak jsme si vyhrabali takové děury a okopy. A rakouské vojska obkroužili Luck a někteří mluvili i česky a my jsme taky mluvili. No, ti se divili. Všichni jsme se stěhovali. Nikdo nezůstal doma. A šli lidi i z Terevna a ze Stromovky. No, to byl katastrof. A nakonec jsme se všichni zase sešli. To tam byl takový velikánský dvůr, páni už tam nebyli, jenom služebníci zůstali. Dokud měli co jíst, tak nás nechávali v klidu. Ale potom všechno nám brali. Krávu nechali jenom jednu na 2 rodiny, koně brali taky, nechali jen jednoho. 2 roky a půl jsme tam byli a potom teprve jsme mohli jet. Všechno jsme měli, těšili jsme se domů. Tatínek se staral, aby jsme měli. Jinde radost rychle ubíhala. Přijeli jsme domů a Malín vypálený, vydrancovaný, stodoly popálený. Vojsko s něma topilo. Na jaře, a bylo to v máji, začal tatínek hospodařit. Dával síť trávu jenom na polovinu, aby jsme měli krmení pro krávu.
Hospodáři stavěli stodoly, nás, malí děti, poslali ke strejcovi a babičce na Malovanou a tam jsme byli celý léto. Po žních pro nás tatínek přijel a do školy jsme chodili zase v Malíně. Malín a Kneruty, to bylo všechno společně. Společně postavili 2 školy, hasičárnu, krásnou nemocnici, potom i hospodu a 2 sály. A pan Martinovský sám si postavil mlýn a měl tam taky české knihy, které přivezli, když byli na Praze na Sokolském sletu a ty nám budou půjčovat. Žili jsme velice krásně, byli jsme pod Polskem, v každé dědině aspoň 5 rodin četníků. To byla šlechta, to byl národ honorový. Byli jsme na ně hrdí. A taky jsme slavili 3. máj. Z každé dědiny muzika, hasiči pochodovali, průvod, no tak 10 kilometrů. A vůdce Pilsudský jel pěkně prostředkem. Po stranách fůry lidí s nastrojenými koňma a Pilsudský zaházený květinama. Každý se chtěl přiblížit, obejmout si ho a zulíbaté děcko. Lásko, Bože, lásko. Mein liebe Mařenka, ist Samstag, ich bin gestern Morgen nach Schumberg, ja, gefahren. Es war eine schöne Reise. Zuerst wollte ich weiter nach Zábřeh fahren, aber ich halt am Bahnhof. Das war in ein Keller. Usadili jsme se u okna v restauraci na nádraží, abych viděla, až přijede ten Delzug, ja. Herr Klein dal 1 sklenička, pak ještě 2 a furt na zdraví a zum Treffen. Meine liebe Mařenka. Naja, wir haben aber viel getrunken. Já zbudil se v pokoji u Kleinu na hotel, Frau Klein nade mnou a mokrý hadr na kop. Věděl jsem, říkal jsem, že musím rychle za tebou. Mařenko, ale já ti koupil něco krásného. Věřím, že se na mě nebude zlobit a bude se ti to líbit. Nebylo to zase tak drahé. Až prostě příště povedl se nakupovat, už se nikdy nezastavím na nádraží. Zkusím raději psát česky. Moje drahá, moc se těším, až uvidíš to překvapení. Přijedu ve středu. Musím tady ještě počkat na zásobu oleje. Taky jsem potkal Vávru. Měl nějaké látky na prodej. Přemýšlím, jestli ještě nekoupit ozim, Das Winterkorn. V tom vodním krámu měli takový krásný žlutý. To by si prasátko plačte. Ale stačí mi ho zasít. Taky jsem se díval do výlohy Kichenu ten zíle. Šel jsem i dovnitř, ale mají tam všechno moc drahé. Raději to vyrobím sám. Tu poličku na koření, prkínko, fajš, šnicl. A když mi tatínek půjčí tu velkou pilu, nařežu na zimu fil dřeva a ty se zahřeješ. Já ti budu zahřít. Ženo moje milá, koupil jsem ti na suknu, na silněnou, aby ti nebyla v postele zima. A podívej, co mám. Josef Friedrich, truhlář, tesař, výroba veškerého nábytku, prodej palivového dřeva.
Je sobota 31.3.1923, milí drahouši. Včera o 10 ránku přijíchal z Volkova. Dobrá byla pojízdka. Zpočátku dumavšo pojdu do Dubna a zbytky jako do Volkova. Ráno v 10 hodin jsem dojel do Mlýnova. To byla krásná cesta. Zprvu jsem myslel jet do Dubna a odtamtud nějak do Volkova. V autobusu jsem se setkal s jedním Čechem z Volkova, který jel až do Děmidovky. Tak jsem se přidružil k němu. V Děmidovce jsem se setkal ještě s panem Petrem a Janem z Mokré čtvrtě a také s Jirkovským. Myslel jsem, teď se dostanu pralehko do Volkova. Ale pan Jirkovský má jen 2 páry konů a proto musí chodit pěšky nebo si najmout. Z Děmidovky jsme vyrazili najmutým povozem o 11. hodině večer a ve 2 v noci jsme byli ve Volkově, ačkoliv je to 7 kilometrů. Petr ležel a Jan seděl. Petr křičel, že jsem jim asi něco zlého přivezl. Ale dopadlo to vesměs dobře, poněvadž nejen pan Jirkovský mi ráno po vyspání sehnal $1595. Holubkovi, Zeman a Vokráčkovi mají zaplatit za mouku ještě asi $800. Tak koupíme agregát. Pojedu ale pro něj do Čech. Tady ho neumějí vyrobit. Je mi ale divno, že tatínek nepřijel včera, jak plánoval. Chtěl jsem, aby koupil od pana Najmana to rádio. Pan Najman na něj čekal, ale tatínek nepřijel. Nevím, co se stalo, ale zřejmě nedostal to lejstro, pozvolení od pošty v Mlynově. Jestli zítra tatínek přijede, tak hned potom rychle do Lucku a rovnou k tobě, Drahoušku. Hajda do Malína. A už bude teplo. Zatím, Drahoušku, s Bohem a až do poslouchání rádia pěknou dobrou pusu, tvůj Josef. Tobě sladké políbení a pozdrav všem. Haruško, podívej, co jsem vyrobil. Gazogenerátorový mlýn Aloise a Josefa Martinovského, kolonie Malín, pošta Olika, Volín. Letošní únor sebou přinesl ohromné nachlazení. Mnoho lidí onemocnělo chřipkou, někteří na to i zemřeli. 23. dubna se konala valná hromada a schválila využití sportovního hřiště u obecního hostince pro nově založený sportklub Franštát. 8. května oslava Dne matek a mateřský večer probíhaly stejně jako dříve v klubovně gymnastického klubu Ján. Sociálně demokratická dělnická strana obdržela 323 hlasů a proto nejvíce mandátů, to je 7. 36. valná hromada rozhodla o provedení průzkumu lokality pro Masarykovu ligu v boji proti tuberkulóze. 13.7. byl zakoupen 3. hasičský vůz, který je umístěn v horní hasičské zbrojnici. Stál 6,5 tisíce korun. Zdejší letošní úrodu lze označit za obzvláště příznivou, ale to bylo extrémně bouřlivé. Staveniště na Šubrtově nadaci o velikosti 400 metrů čtverečních bylo přiděleno vdově po železničáři číslo popisné 266. 16.10. komunální volby měly tento výsledek. Ze 1456 oprávněných voličů přišlo 1364. Studentka Josefa Piličko, která opustila veřejnou školu, podstoupila operaci. Jmenuje se teď Josef Piličko.
30. října byl hlasy všech stran s výjimkou sociálních demokratů proti hlasům sedláků starostou zvolen vrchní učitel Raimund Vítka z NSDAP. Členy se stali Josef Kraník a Herman Bárek. Výsledkem voleb starosty byl spol stran a rezignace Svazu zemědělců ze všech sdružení. Já jsem říkal, že to dobře nedopadnou. Konalo se také zasedání okresního zastupitelstva, polní mše a kladení věnců, válečného pomníku, dále průvod s pohádkovými skupinami a lidová slavnost na hřišti gymnastického klubu Jány. 10. dubna v 11:30 vypukla prudká bouřka, blesk na několika místech zničil pojistky. 25. června obec zvýšila svůj roční příspěvek z 225 korun na 300. Okresnímu úřadu práce v Marienšemberku. 14.7. zakládající slavnost tovarišského spolku byla provedena polní mší pod stoup válečného památníku. Byla jedna mutr, matka prodávala apfel, jabka, měla garden, zahrádku, vajdí, šlo se kozáku. Přišla na ní cítě, koza sežrala jí zem, kraut, bába vzala mese, kudlu, rozřízla jí břicho, wow. Počátkem školního roku místní československou menšinová základní škola se rozšířila na 2 třídy. 38. místní školská rada je nově ustavena z 9 členů. Ve Frankštátě zapsal Gustav Felsman, učitel jako kronikář. No dětská škola začíná, pojďme. Co zastavíme? Máme se seřadit, budeme do třídy. I taky, to je jako vždycky, plná sokolovna, starosta půlka. Ty máš prázdniny. Do řady a nebo třídy děcka. Za mnou, pojďte. Teta tohle říkala, že jsem se narodil mamince pozdě, ve 42. Nevím, co to je 42, jestli nějaké město nebo vesnice. Prej město nebo vesnice. No prostě to bylo pozdě. Nám to ale nevadí. Bydlíš tady ve Frankštátu. Ve Frankštátu. Frankštátu. Bydlíš tu s námi. Jo, taky už to umím. Frankštát, taky už to umím vyslovit. Dneska jdete s maminkou do nemocnice? Do Šumperka, že? A bojíš se? Dříve jsem plakal a modlil se, ale teď už nedělám nic. Karluško, pojď, jdeme do kostela. Jedeme za maminkou do nemocnice. Tuším, že je to něco vážného. Pamatuju si jen její studenou ruku, jak mě zůstala na hlavě, když mě pohladila. Martine, bratříčku, naučíš mě plavat, hýbat rukama a nohama, abych se neutopil. Rybník mě spolknul a zachránil mě pan Harbich. Ležel jsem na posteli a otec seděl u mě. Poprvé od matčiny smrti jsem viděl slzy v jeho očích. Jeho nová žena Gertruda stála u dveří a hulákala. Seš skupnej parchan, sude musíš plist. Bylo mi jedno, jaký jazyk používám. Doma jsme mluvili česky, táta mluvil německy, potřeboval mluvit i sousedy. Naše řeč byla jako vánočka, propletená českými a německými slovy. Ale od té doby jsem na Macecha Gertruda mluví se německy. Naše řeč je propletená německými i s českými slovy. Maminka zpívala německé písničky, ale doma se mluvilo i česky. Jsem cukěrek, ubraný v papírek, do mě skoštuje, sladký šmat počuje. Já jestem cukierek, ubraný v papírek, do mě skoštuje, sladký šmat počuje. U našeho domu byl velký dvůr, na dvoře slepice, krocani a kačeny, ovce s beranem. Koně se jmenovali Klisna Maška a Valach Vraný. Krávy byly malá a druhá velká,
Pes se jmenoval Brok nebo Sultán. Za války se sladilo jen sirupem z cukrové řepy. Děda lisoval zateplal lničku na olej a byl z toho odpad, kterému se říkalo makucha. Tím se krmili prasata. Olej ale nebyl na smažení, ten se používal jen k mazání strojů. V kuchyni se k vaření používalo jen sádlo a máslo. Hračky jsem měl převážně, co mi tatínek sám udělal. Vozítko udělané z sýrky od niti, za pomocí gumy a klacíků. Taky jsem měl jojo a cvrčka, ten se pouštěl na stole. Nebo obruč od sudu, která se poháněla hůlkou. Pro Mařenku. Pro její panenku vyřezal tatínek kolébku. Jozífku, pojď, upekla jsem chleba, namažíš si ho. Chceš sádlo nebo máslo? Všude byla spousta květin. Zvonky, macešky, tulipány, pivoňky. Ani jsem ta jména všechna neznal. I na pokoji v ochranovně jsem mluvil německy česky. Nevadilo mi to přecházet z jednoho jazyka do druhého. V roce 1938, když mě táhlo na 18 a vracel jsem se do Frankštátu, tak ten vypadal úplně jak když jsem ho před lety opouštěl. Táta nevěděl, co se mnou, tak jsem zůstal doma. Co stojíš? Sedni si. Chceš kafe? Ne. No jak? Zdravit a dekovat, to tam taky nenaučili, koukám. Sedej. No a co teď? A víš co? Tady je práce dost, budeš pomáhat v hospodářství. Hodně se tu toho změnilo, synku. Otu, Hance nebo Hendricha dostali vůbec nepoznal. Jsou tady nějaké sudetoněmecké mládežnické organizace. No zrovna odehdá jsem je potkal v Šumperku, jak pochodují. Hnědý, krátký, kožený kalhoty a bílý podklenky. Vykřikovali nějaký nesmyslný hesla. Všichni jak sfanatizovaní, uhnanutí. No to bez takým německým knětatým čelovníkem. I vesnice se začala nějak dělit. Co vy teď? My? Nic. Přišli za mnou, abych se dal k Němcům, ale neudělal jsem to. Proč taky? Jsem Čech. A Míka byla taky Češka, souhlasila by se mnou. Tatínku, že nebude válka. Josef, na kom, abyš nel. Bude dělat, že ti nerozumí. Ale vždy má Češku. Hele, do Stabin Rikard vyšli s náma a do nemocnice taky. Jak jsou rádi, že jim tam doktor Grozomelčukem obvážou ty kolavý smradlavý hráty. Tak proč by nesouhlasil se stavbou silnice, sakra? Postavit se musí. Každou chvíli si tam někdo láme kolo a je pro všechny. Podívejte se. Martinovský udělal kus ke mlýnu. A pořádný kus. Tak budeme pokračovat sami a vydláždíme si jenom český malý. Oni jak se v toho svým ukrajinským topí blátě. Točíme před těmi kátěma, ať si tam klidně lámou loukutě. Já si myslím, že je to proto, že nám Poláci pomáhali s tou českou školou. Ale přece stejně máme polskou učitelku. Českého učitele nám Poláci nepozvolili. Ukrajinci taky mysleli, že lezem Polákům do řiti. Hlavně nechtěli, aby se jejich děti učili polsky. To radši mluví tou svojí míchanici. No, tuhle Osměrenko přišel a řekl, Páťko Bešta, co mi tu na hruškách děláte? Na hruškách? Oni se snad nikdy nenaučí, že se to tady jmenuje malý, český malý. A oni furt na hruškách, kachází. Prý, hospodářu, co to tu páchne na polu? Já to, hnuj Sergej, hnuj. Do paroma, to tam dáváš, co kráva kakaje. Ojejej, to ti budu smrdět, kapusta i kartofly. A Páťko Bešta, a to pak budeš jíst? Ty, tvoje žena i děti taky? Pamatuješ, jak potom stáli okolo pola, jak jsme vyorávali. Čučili na ty moje brambory, sami měli jak pětníky a já jako pěsti. Takže, tak vidíš, tak jim dáme náš hnůj, k tomu jim přidáme pivo od Zemana. Poláckého má v obchodě plno, nedávno navezl novou várku a to budete koukat,
jak se pohrnou do práce. A cesta bude až do Orychy. Neumíte si představit tu nádheru, hrad Černý, Karlův most a Václavské náměstí, ale těch lidí a cuží sokolstva. Praha je prostě krásná. Já bych se tam ztratila. Přivezli české knihy, má je Martinovský ve Mlýně a bude je tam teď půjčovat. A teď tam bude zasedat školská matice. Určitě přijďte, jsou tam i krásné pohádky od Boženy Němcové. A my pojedeme do Prahy taky, Aličko, příště, viď? A budeme cvičit na sletu. A prý s nimi přijel i nový český učitel. No konečně. No, jen se moc neradujme. Poláci musí pozolit, kam mu přidělí do které školy. Ani naše delegace ve Varšavě nic nepořídila ohledně české školy u nás. No ale co ta polská učitelka, jak ta se vlastně jmenuje? Já myslím, že Iza Kukovská. Jo, tak ta s dětma nacvičila divadlo, pohádku. A budou to hrát na 28. říjen. Jako polsky, jo? Tak to rovnou mu nacvičit třeba amerikánsky. Charlotte je Amerikánka, ne? Tak co kdyby s tatičkem, s Masarykem přijeli sem k nám na návštěvu? To by bylo sem k nám k Čechům, jo, státní návštěva. To by si mohli rovnou tomu polskému gubernátoru interpretovat. A ukrajinským taky tlumačit jim. Nejkrásnější byla přísaha republice. Tancovalo, cvičilo 30 000 mužů. A stejný počet žen pak předvedlo první velkou choreografii. A ty průvody byly krásné, takové manifestační. Prezident Beneš daroval Sokolu prapor. Jaký tohle má význam? Heil Hitler! Žijou tu Češi. Co ti udělali? Čím tobě zrovna ublížili nebo tvoji rodině? Já jsem taky Čech, co jsem ti udělal? Ale otec tě přihlásil k nám. K německé národnosti. Neudělal to! Ale udělal! Jsi Němec. Jsi náš. Ale už asi nejsi tohle. Můžu si přece říkat, co chci, ne? A jednou jakým jazykem. Nikomu tím neubližuju. Nenecháme se ušlapávat do Čechu. Je nás tu většina. 1000 let. Zítra je významné datum, historické. Promluví Führer k celému světu. Byla v naší obci založena místní skupina podpůrného sdružení Der Heimat Söhne in VV. Prvním předsedou je Adolf Kauer. Rolník Frankštát číslo popisné 175. Voják Hans Stanzel a voják Hans Rinde obdrželi útočný odznak. Útočný odznak prezidenta také obdrželi Jaro Vondráček, Gustav Dolešla, Emil Zeitl, Hans Weiser. Rada schvaluje prodej parcely číslo 2334/1 Krejčovému pomocníkovi Peteru Václavskému za 7 korun za metr čtvereční. Tento pozemek měří 800 metrů. Prodej je za účelem výstavby rodinného domu. Další byly prodány za stejným účelem dělníkovi pivovaru Hubertu Halbovi a Rudolfu Lerfovi.
7. března narozeniny prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka byly oslaveny obvyklým způsobem. Už to mám dost. Zpátky do říše. Tady to vždycky bylo. Je a bude německé. Tady Češi. Táhněte odsud. Táhněte pryč. A Hitler. Heinz in Reich. Heinz in Reich. Heinz in Reich. Tohle byla vždycky česká hospoda. Nikdo vás tady. Nikdo vás tady. Nikdo vás tady. Tady už nebudeš. Klid se. Hero! Karliku! Ty si ho zvedni a ty nálej. Německo, Spojené království, Francie a Itálie. Vzhledem k dohodě, které již bylo dosaženo ve věcích odstoupení území Sudet Německu, ujednali následující podmínky uvedeného odstoupení a opatření z něj vyplývající. Zradili nás. Všichni nás zradili, je to strašná zrada. Prodali nás Hitlerovi. A ten prezident neměl ani tu odvahu to přečíst sám. Místo toho tam nastrčili toho herce Štěpánka. Jak se mu třásl hlas. Co teď bude, Karliku? Nevím. Budeme si muset bránit. Musíme se bránit, máme nejlepší armádu v Evropě. Hej Hitler, sousedi, mám samé dobré zprávy. Představte si, už je v Čechách, už ho vítají Dali. Konečně jsme se dočkali. Konečně jsme se dočkali. Vítají ho Dali. Mrázkovi už také odešli. Jo a Karliku, pan Mrázek ti vzkazuje, jestli byste s tátou nezašli pro nějaký ten nábytek, co tam po ní zbyl. Až se jednou vrátí, ať mají na čem spát. Zprávy nejsou dobré, moje milá Mařenko. V Čechách je zle, čeká se mobilizace. Tak si myslí, moje milá, že jsme byli v Čechách už naposledy. Už tam vládne Hitler a možná potáhne dál, až sem na východ. Chce slámsnout celý svět. Nestráš. Povím ti, Vladimíre, teď jsme si s ženskýma říkali, ještě, že jsme tady, na Volini. Přece jenom je to trochu dál, ne? Nakonec budeme rádi, že jsem děda v tom 80. roce přitáhl z Čech. A že jsme pod Polákama. Ty uměli aspoň bojovat. Co? A pamatuješ, Olgo, jak jsme dědovi vyčítali, co? A hlavně bratr Bohumil, ten pořád na něj. Táto, kam jste se to harcovali z tak dobrýho gruntu od Boleslavy v Čechách? Co? Polepšili jste si houby. Jen se tu dřeme a dřeme. Sousedi. Ahoj. Zprávy. Co je novýho? Povídejte. Říká se, že Sověti už se taky paktujou s Hitlerem. No a Ukrajinci už taky vytáhli fangle a že jim pomůže Adolf proti sovětskému. No a ve Stanislavi vítali SSáky věncema a chlebem. Já nevím, je to na jedno kopyto, bude to měli. Povídal Kopecký z Teremna, že berou chlapi do Rudé armády, že prej zvyšují odvody. A kdo nedá, jede šupem na Sibiř. No a v sobotu vtrhli na Polonce, Peštové. No a sebrali tu Věru, tu sestru Martinovského, i s roční vnučkou, synem a dcerou. A už je nikdo neviděl. Rovnou na Sibiř. Však ona ta jejich mina má tu malou s Banderem.
jsme povídali holka bláznivá. Co by nenašla nějakého českého? Na gymnáziu v Lucku se prý zamilovala, ještě před maturitou. Ale oni mu ji nechtěli dát, že? A holka jak vyváděla, jenomže jednoho dne v noci přijde Anatolij na bílém koni, ověnčený kytkama, a holka, když ho viděla, tak hub k němu dosedla z okna a tradá, že? Starý Bešta se mohl tenkrát zbláznit. Málem ho kleplo. A když se narodila ta malá Lara, udělali slavobránu jako dcero, vrať se. No a vrátila se. A ten její je prý nějakým potentátem banderovců. No a kde je jim konec? Někde za Uralem. Tak já už Tak s pánem volem. No odvažím, pojď. Musíme do schrumu do masou. Kůzleme Štinkovej a Loňovi. Až nás ji budou zabíjet, tak na oplátku. A kůzlu tedy do tomu Grosovi a Činkovi. A už mi baš, než přijdeš. Vždycky tady byl klid a ušitek a tady ty partaní se nějak hlubnou. Henlein vyslovil zbožné přání krajanů zůstat ve své vlasti. Členové Freikorpsu začali vyvolávat potyčky a přestřelky mezi vojáky a hlavně pohraničníky. To je tu Zvejprt. Víš, kterou? Odtáhli do Německa. Nedokážete si představit ani tu hrůzu, co psala. Jo, taky psala, že prej pochodovali Henleinovci. Jo, ale museli zpomalit, protože před nimi je pivovarský vůz stažený volem. No a lidi okolo zvedli ruce a prej zdravíme toho vola. Přemýšlel jsem, co by se stalo u nás. Jednou jsem slyšel mladého Hausmana s Meitnerem, jak se bavili o nějaké schůzi v hospodě. Ale jak mě viděli, tak hnedka zmlkli. A pak se mě Hausmann zeptal, ty jsi Čech nebo Němec? Co jsi mu na to řekl? Že obojí. Co on? No, jestli bych se nechtěl k ním přidat. A ty? Co se to jako ke komu jako? Víš co? Pojď do další práci. Rozumná řeč. Píše se rok 1938. Mobilizace. první na schůzi městská rada a starosta oznamují, že na přelomu roku zaslali Führerovi a říšskému kancléři Adolfu Hitlerovi přátelské blahopřání, na které odpověděli děkovným dopisem z prezidentské kanceláře. 31. U příležitosti Führerova projevu před německým Reichstagem shromáždily se organizace NSDAP, SA, SS a Hitlerjugend pro komunitní recepci v tělocvičně. 2.2. v 8 hodin před Četnickou stanicí 37-letý Otto Rezner a řezník Gustav Hufnagel srazili se svými motocykly. Rezner upadl, zlomil si pravé ruky, takže musel být převezen do nemocnice. Nastala válka. Bolševici mobilizovali, brali do ruské armády do 50 let, ale taky i hoši do 18. Volyňských Čechů šlo ke Svobodovi na 12 000. Vrátili se 4 000. Dost mrzáků. Někteří bez ruk, bez noh. Osud je vlastně laskavý a milosrdný, když nám nedopřává vidět své další dny, hodiny, ba ani minuty. Nevidíme své další cesty, nevidíme svá rozhodnutí, důsledky svých rozhodnutí. Svých chyb. Nevidíme své činy a nevidíme ani činy jiných. Nevidíme konec našich dnů. Ta nevědomost a vlídná neznalost věcí příštích a budoucna nám umožňuje žít ve slastné naději a jistotě, že si dokonce troufáme plánovat svůj život. Dostali jsme dar nevnímat možné rány osudu. Dostali jsme dar žít přítomností.
Pane Martinovský, zavřete mlýn, na Malinové fatáhne nějaký vojsko, možná to jsou Němci. Josefe, včera jsem viděl podle sem 35 nákladních aut. Kdo to je? Nevíš, kdo je? Je na sobě nějaký slavnostní uniformy, ale byli tam i šusmani. No jo, zakonč vám, co oblíknou pytel a všechny tady zradí. Ještě domů pro doklady, to bude jenom nějaká kontrola. Halt! Dokument, už ne. Rychle dokument! Co se děje? Co se přijeli? To je nějaká kontrola? Já kontrol. Kontrola. Pokud budete vyšet do pořádku, za 15 minut jste doma. Kolik vás tu je? 440 v Malíně. Někteří jsou ale na poli a někteří odjeli do města. Cože? Zivilgefangenen? Jak to, že jsme vězni? Jak to, že jsme zajatci? Nic jsme neudělali. Dokumenten, banditen. Was sind das für Dokumente? To máš za dokumenty. Takové, jaké nám Němci dali. Mlč, nebo tě ho přidral. No. Proč jste tady všechny folksojče zabili? Tady takový nejsou, my jsme nic neudělali, co práce. Nemohli jsme žádné fandu. Na zem, pryč. Kam vás vedou? Nevím, snad do Ukrajinského. Řeknu vám jen to, co v sobě nosím celý život. 13. července 1943 pro mě skončilo dětství. Toho dne, asi v 7 hodin ráno, připochodoval německý oddíl o síle kolem 1500 mužů od městečka Olika k obci Malín. Český Malín hořel týden. Tento protokol byl sepsán na základě svědeckých výpovědí místních obyvatel, fotografií, dokumentů a místního ohledání. Vše podepsali a stvrzují Činka Jan, toho času starosta obce Český Malín, Kinšt Václav, Pospíšilová Anna, Zajícová Marie, Činková Ludmila, Martinovský Josef, který byl od 28.3.44 vojinem Československé armády, a nakonec také Žrout Antonín. Viníci zločinu nebyli dosud vypátráni. Mezi zločinci byli, jak uvádějí svědci, Kreislandfeldleutnant Vogel Friedrich, německý četník Málek a voják Martin Levandovský. Náme, jméno. Slyšeli jste mi dokumenty, jak se to víte, co mám to napsané, ne? Jste německý občan a tím se na vás váže branná povinnost. Budete bránit svoji vlast a to je vaše čest. Jsem Čech, otec i matka byli Češi. Ja? Karl Friedrich, Frankstadt, Böhmen und Mähren, das ist wirklich ein Baustein. Also, Minulovka, nebeské komanduját und dann direkt in den Himmel. Nächste. A tak jsem se dozvěděl, že po otcově smrti mě k německé národnosti přihlásil poručník Schmidtke, taky Němec. Poslední. Víc už asi nenajdeme. Josefe, zůstaneš s námi? Chlapi, chtěl jsem vám něco přečíst. Sověti verbujou do rudy.
ale my máme možnost ke Svobodovi do prvního československého armádního sboru. Prezidentu Benešovi do Londýna poslali pamětní list o nástupech Čechů, Volíňáků, do různých útvarů. Taky se tady píše, že máme jedno velké přání. Znovu nabití státní a národní samostatnosti. Vrátit se do vlasti. Jít bojovat? Ano, jít bojovat za Československo a pomstit Mali. Za Mali. Po 13. červenci 1943 nebylo nic. Nebyla rodina, nebyl domov, uklízeli jsme jen spáleniště. Volia zališili si nejzibrany můj. Utěk se mi nakonec s menšími komplikacemi podařil. Vás za kdy? Jenom na tebe, vole. Vymysleli jste si válku, tak si bojujte. Ty jsi Čech. Ty jsi z Česka. Jo, z Šumperka, Karel. Tonda, já jsem z Brna. Jak dlouho si myslíš, že to ještě potrvá? S generálem tady čekáme u Plzně a furt nic? Ale uvidíš, generál to dotáhne do Prahy a pak budá domů, do Franštátu. A kde jsi byl? Ale zdrhl jsem z Minolovky, no a pak přes Francii, Dánsko a potom Kamiku. Mein Freund, ich will der Liebe tschechische sprechen. Radši se napij, Rád. tady si všechno rád. Tak jakou si dáme? Nevím. A já tě nechci, a já tě nebudu, a já tě nemám rád. A já tě nechci, a já tě nebudu, a já tě nemám rád. Protože už rád, asi tě nikdy dát. Protože už rád, asi tě nikdy dát. Ve Štemberku na náměstí jezdí Rusové tankama do kolečka, vozej holky jak na kolotočích, pijou vodku místo vody a no ničevo a smějou se za týma zubama. Uniformy jsou teďka všude a různý. Holky na ně letí. Dostal jsem dopis od mámy. 2 měsíce se toulal. Její nový soused, co bojoval se Svobodou na Dukle. Když zjistil, že celá jeho rodina, všichni zahynuli, odjistil do Ruse granát. No jo, ale co bude s náma? Už mě konečně nese. Furt politika. My tady říkáme a myslíme na jenom hezký věci. A ty furt jenom politika. Už ji nechte toho. Politika, to je skutečnost, ty neutečeš. No, a co teď Němci tady? Někteří se odstěhovali, někteří čekají na odsun. Starý Šen říkal, že radši všechno zapálí, než by něco odevzdal. Ovšem teď rozhodují ti revoluční garda. Pamatuješ, jak odcházeli Češi před lety? Teď je to naopak. Už není nic, jak bývávalo. Tvoji kamarádi, Otto, Heinz, Friedrich, umřeli za Führera. Někteří zase orají pole. No a my 1. září nás výjmou z podřízenosti americké armády a předají nám československou vedení a budeme civilové. Víš? A co s tebou, Tondo? Pojď do Brna? Vůbec nevím ještě. A co ty? Zůstaneš tady? Jo, já zůstanu doma. Aspoň četl. Co si myslíte? My tady teď musíme udělat pořádek a tak uděláme. Neřvějte na mě. Bojoval jsem proti Němcům a byl jsem v americké armádě, na to jste zapomněl? Takový jako jste, vy jste nejhorší. Nevíte, kam patříte. My vám to ještě osolíme. Chtěli byste vládnout, co? Vraťte mi občanství. Zabavili jste mi ho, tak mi ho vraťte. Občanem téhle nové republiky budou jenom čestní, oddaní a prověření. Vy táhněte. Kam? Třeba do pekla. Jestli to tady ještě uvidím, tak ti to tady pěkně osolíme. Stabsgefreiter Karel Friedrich odsuzuje se k trestu smrti za dezerci. Co na to říkáš?
Bratříčku, jak si dopadl? Všechno mi sebrali. Nevidí, co se mnou. V rodným listě mám napsaný Čech, poručík mě přihlásil k německé národnosti, z Krajsmarin jsem utekl do Prahy k Petnovi, mám teď tady jako klidný život. Ale já si pojedu za Tondou do Brna, nechci vám tady překážet. Nikomu nepřekážíš, něco vymyslím. Ale tak jsme to přece nechtěli, to jsme si nevybojovali. Ale každý si chce uchodit. Víš co, bude líp, pojď, žena čeká večeři. Žádný už ti dneska nepomůže, letou, zlatou, lístečky z nich spadnou, jako slunce bude na tu rámou. Ček, voda, do kolo se točí, ty si neletěla, modré oči. Já bych měla pro tebe žila, že mou lásku zklameš, to jsem nemyslela. Taníku, my se známe jako věčnost. A každý den říká jako novej. A ty vole, my se furt divíme, že jsme naživu. Lidi, konec! Válka kaput! Svoboda! Hitler kaput! Kaput! Hurá! A to je pěkný, že jste vzal do Brna, přes Frankštát. Všechno ti tady ukážu. Ukáž mi úplně všechno, musím mi ukázat úplně všechno. A hlavně zkusme na nějakou hezkou. Jsem. Ale, musíš s ní jakoby, jako vrkat, jo? Nesmíš jí vykládat teďka, že máš doma krávy a že potřebuješ hospodyní. Hele, tam je Anči. Anči! Ančo! Tohle je Manda. Nechtěla bych zlo. Doma dvě krávy. Karle, ty nevíš, co se tu děje? Co by se Anči dělo? Co by se mělo dít? Válka je kaput, Hitler je kaput a my jsme naživu. Všechno dobrý je. Ančo, pojď se na nás, pojď si se na nás. Ančo, moje kolečka. Uprchlo tak jako se a všechno by stejno. Pojď. Na Bolívii se horečnatě připravovali na odjezd do Čech. Někteří stále nebyli rozhodnutí. Komise, co prověřovala a schvalovala dokumenty, měla zpoždění. Připravené vagony stály na nádraží, na vedlejší koleji. A my někteří jsme se těšili. Majetek, co šel, se prodal. Něco se dalo sousedům a něco se nechalo tak. Pak se musel vybrat kůň a kráva, kteří pojedou do Čech, nachystat seno, slámu, krmení, na krmení dobytka a nakoupit smaltované hrnce na potraviny. Na podzim se trochu ochladilo, tak se postupně zabila 3 prasata, sádlo se vyškvařilo, maso upeklo, dalo se do těch hrnců, zadalo se to horkým sádlem, aby tam nešel vzduch. No a nakonec i to tělo skončilo ve smaltovaném hrnci. V lednu 1946 byla odebrána prst z rohu v českém i ukrajinském Malíně. Odběr byl prováděn za přítomnosti českých a ruských pověřených pracovníků. Otec měl připravené nádoby na prst, které poté uzavřel a zacínoval. Ty jsme potom přibalili do ranců s peřinami. Tato prst byla předána 5. února
1947 v Košicích generálu Ludvíku Svobodovi, poté, co jsme přejeli hranice a on nás vítal. Pan ministr národní obrany, armádní generál Ludvík Svoboda, přejal záštitu nad slavností. Osobně přijede a promluví k lidu. Místní národní výbory, uspořádejte zájezdy na národní pouť do Nového Malína. Věc je tedy hotová. A pokud se objevily nějaké problémy, vyzněly na prázdno. Tohle místo je domov, válka, vraždění, vyhánění, odsuny. Teď je mír. Starý šén svůj slib splnil. Zapálil statek, zabil sebe i svoji ženu. A jejich pohřeb byl poslední zoufalou demonstrací německých Čechů ve Freištátu. Místní národní výbor ve Freištátě se usnesl, aby zdejší obec byla přejmenována na Nový Malín. Svoji žádost odůvodňuje. V obci jsou usídleni přeživší občané Českého Malína na Volyni, kteří se zachránili při hrozné tragédii obce. Jejich přáním je, aby zdejší obec byla přejmenována na památku zničené vesnice. Tento návrh je plně podporován panem ministrem národní obrany, armádním generálem Ludvíkem Svobodou. Místní národní výbor staví se za jejich oprávněný návrh přejmenování zdejší vesnice, která nese dosud název ryze německý, a prosí, aby ministerstvo vnitra provedlo schválení tak, aby v den vítězství 9. května mohlo být úředně prohlášeno. Toho dne hodlá uložit slavnostním způsobem prst z Českého Malína. Nepřijede? Ne. On nepřijede! A tak někteří malínští našli místo k životu za nesmírnou cenu a utrpení všech. Národní pouti se zúčastnili tisíce občanů z blízkého i dalekého okolí Moravy. Národní pouť v Novém Malíně vyzněla v mohutnou manifestaci národní jednotnosti a pospolitosti celé severní Moravy. Dopoledne byly konány proto bohoslužby u nově zbudovaného památníku. Slavnosti byli přítomní zástupci vlády, země a okresů. Špalírem bojových sokolů a členů sboru dobrovolných hasičů prošel na místo oslavy ke generál doktor Jaroslav Procházka. Vítán tisíci občany severní Moravy. Po bohoslužbách byla uložena prst Českého Malína do urny u nově zbudovaného památníku. Odpoledne konalo se u Sokolovny národní slavnost. Na slavnosti promluvil generál Procházka. Na to byla slavnostně vyhlášeno přejmenování Nového Malína. Freištát byl 13. července 1947, den výročí vypálení Českého Malína, přejmenován na Nový Malín. Součástí akce mělo být i uložení prstě, která byla přivezena prvním transportem reemigrantů do vlasti. Ještě tentýž večer někdo urnu z prstí ukradl. Pachatele se nepodařilo nikdy vypátrat. Freištát jakoby zmizel z mapy světa. A já se neměl, ani kdybych chtěl, kam vrátit. A tak máme jediné přání. Aby se to už nikdy neopakovalo. Toužíme zase žít, najít a mít ony základní životní jistoty. Rodinu, domov, vlast, mír. Je to příliš? Zemský ráj
Vážení přátelé, děkujeme vám, posaďte se na chviličku. Děkujeme. Toto je jediná odměna, kteří tyto herci dostanou, váš potlesk a vaše porozumění. Vaše porozumění. A pokud jste třeba o této historii nevěděli nic a teď půjdete do knihovny a tam si půjčíte knížku nebo se podíváte na dokumenty nebo na film, tak budeme rádi. Všechno, co jste slyšeli, bylo ze vzpomínek, z dopisů, deníčků, z kroniky, nic nebylo vymyšleno. Žádná hollywoodská vata. Všechno ti lidé, kteří tam vystoupili, teda moji herci a ty postavy byly skutečné. A jejich osud taky. Já bych vám je s dovolením představila, lépe se mi hlásá, nemůžu mluvit, ale já se nadechnu a ono to bude. V roli Josefa Řepíka Pavel Strik. Evička Henemanová. Prosím, všimněte si šatů, které má na sobě. To jsou šaty, které nám laskavě zapůjčila rodina Hýplových a jsou to šaty, které přijeli z Volyně. Ale Eva se do nich jediná vejde. Dáša Koverdinská. Dáša Koverdinská je autorkou tamhle té krásné sochy, která je také spojena s tím naším tématem. Je to vyřezávaná z lípy, 2 soší, 2 Marií a název je, Dášo, Klíč. Možná si všimnete, že dívky, že Marie drží klíč. Já tomu říkám 2 Marie, protože všechny ženy jsou Marie. Herko, ten mikrofon. Potom ještě jsem chtěla k Dášence říct, že takovou příhodu, my jsme spolu jeli na Volyň, ona z Volyní v podstatě nemá nic moc společného, nebo tak jako má, ale vzdáleně. A hlavně se věnovala sbírání dokumentů z Frankštátu, tedy toho, co byl vymazán z mapy. A vlastně na té půdě stojíme a můžeme tu být. Dáša má spoustu zajímavých věcí a snaží se ještě o Frankštátu pořád něco schánět, takže já jí moc děkuju za půjčení. Hanka Vichtová, členka souboru divadelního Blud v teátru z Bludova. Je tady několik dalších členek, Veronika, Majka, Světluška, tamhle to není Světluška, ale Vlaďka Vichtová, která nám svítila. A v posteli leží jejich principálka Juliana a drží nám palce. Takže souboru do Bludova hodně úspěchu a zlomte vás. Josef Mádr, několik postav, všimli jste si. Hlavně ale zpěvák, viděli jste ho v klipu o Malínu. Děkuji. Vlastně Svítek. Zvinář. Ale jinak úžasný chlap, který nám přitáhnul spoustu rekvizit, jinak bychom to nepostavili, tu scénu. Protože přijdete a řeknete, potřebujeme petrolejku. Vlastka, mám. Verunka, na scéně jeho žena, ale jinak ne. Veronika Oláhová právě ze souboru Blud. A teď naše malé přítelkyně, které zastoupily ještě ty nemocné, nebo tu nemocnou, která bohužel také nemohla přijít, protože dohromady jich bylo trošku víc. Ale jsem moc ráda, že byli s námi. My pro ně máme připravenou ještě další malou odměnu, ale nevím, kde je. Támhle. Tak děvčata. Valerie Rainerová. Se omlouvám. Rainerová.
Tentokrát jsou to pohádky, včera dostali historické knihy, aby věděli, co za Četoholokem. Vedle stojí Lucie Henemanová, taky naše herečka. Já věřím, že děvčata budou hrát ještě, to tady uzavřeme, protože mají divadlo. Dominika Punková, Honza, který tedy taky hrál několik rolí, ale hlavně hrál toho Karla Friedricha, Honza Nimrichter, který, ten osud toho Karla je vlastně inspirován z té knihy, o které mluvil pan starosta, Nebeské komando. Kdo rád čtete, půjčte si, nebo si kupte. Je to autorka stejná Anna Strnadová, která vám tady dnes představila Volínskou rapsodii. Jiří Hníbl, Anna Richterová, na scéně tvořili franštátskou rodinu, Marek Rýznar zapůjčil několik úžasných kostýmů, abychom mohli ilustrovat i ty hrozné ošklivé postavy. Jeho syn Horimír Rýznar, viděli jste ho i v klipu, tam stvárnil malého Josefa Řepíka a pozor, Lukáš Oulehla, součástka tady natočili ten krásný. Míša Patera, nebo Michal Patera, promiň. Honza Cika, Míša Hýblová, René Šalamo, naše zpěvačka Alenka, teda naše, vím, že ji máme za svou, ale jinak nám ji půjčili kluci, ale ona tam přišla nějak na výzvu. Když tak se jí pak zeptejte, jak se k ním dostala, ale je úžasná. Ondra Hníbl a jeho kluci z kapely, Petr Vindrocha, Kronika, Marie Holičková, Majka, dělá Gertruda, ale ona není Gertruda, ona je hodná a má ráda děti. A Iva Smíkalová, houslistka, které taky moc děkuji. Děkujeme za veškerý podporu obci Malín a děkuji panu starostovi, že nám věřil. Že jo? Hlavně je potřeba poděkovat režisérce a scénáristce, autorce paní Martinovské Darině velký potlesk. Tak já bych vám chtěl všem říct, že bychom chtěli my, jakože herci neherci, poděkovat naší režisérce, že nás tak vedla k tomu našemu tíženému cíli. Tady máš od nás teda, Darinko, něco na zub a vzpomínej na nás dobré. Já vám musím něco prozradit. Někteří přišli, je to nedávno, a dostali roli a začali rovnou hrát. Přišel taky jeden človíček a říká, cože, mně říkali, že budu hrát jenom psa a že budu štěkat. Já nic nechci, já dostal 3 role a všechny zvládnu. Kde je? A Vlastě mi včera říkal, hele, tak já ti to odpouštím, že jsi mě potom jevišti honila, nebo jak jsi to řekl. Ne, není to jednoduché. Není to jednoduché, kdo jste někdy zkusil divadlo nebo děláte divadlo. Víte, že to není jednoduché a amatérský už vůbec ne. A říká se, že je divadlo buď dobré nebo blbé.
neprofesionální a amatérské. Takže já vám přeju, ať vás všichni baví, i amatéři, i profíci. A ještě jednou velký díky všem.